Tak já vás tady vítám. Jsem rád, že jste se sešli v takovém počtu na Dokří přednášku. Nejdřív bych se chtěl zeptat, kdo z vás používá Docker? Moc vás není. A kdo z vás ho aspoň zkusil nainstalovat na nějaký server? Výborně. Já totiž, když jsem s touhletou přednáškou začínal, tak jsem myslel, že bude na 25 minut až na půl hodiny. Pak mi bylo řečeno, že to je light talk a že bude na 15 minut. A teď vím, že mám asi 10 minut. Takže já tady mám nějakou teoretickou přípravu a pak mám příklad, jak se dá nainstalovat Docker na Debian během pár kroků. K čemu dám tak nějaký komentář. Takže já tu teoretickou část trošku přeletím. Docker je nástroj, který umí spravovat kontejnery. A kontejnery to je něco jako lehká virtualizace, kdy běží všechno na úrovni jednoho jádra a to jádro pro každý kontejner odděluje procesy, odděluje paměť, odděluje síť a odděluje diskový operace. Kolem Dockeru se rozrostla velká komunita a podporují ho velké společnosti. A co se tam dostali velké společnosti, tak Docker má spoustu peněz a ten vývoj Dockeru letí hodně dopředu. Poslední verze 1.11, která vyšla před pár dny, možná týdny, tak přinesla spoustu novinek a hlavně překopala celý to pozadí, na kterém Docker běží. Takže možná díky těmhle změnám, které přišly v 1.11. Ano? Já nejsem moc dobrý na to mluvení na hlas. ale zkusím to. Verze 1.11 má změny, které v budoucnu možná přinesou i takové vlastnosti, že když spadne Docker, jakože už se to teďka moc nestává, tak nespadnou kontejnery. Což byl velký problém ještě v dobách, kdy Docker padal, což není tak dlouho, je to tak rok zpátky. Tak další. To už jsem řekl. Díky Dockeru a kontejnerům můžeme snadněji testovat, snadněji deployovat a snadněji vyvíjet aplikace, protože během pár sekund můžeme vytvořit oddělený prostředí pro celou aplikaci tak, aby to neovlivnilo vůbec produkci. Běží to třeba na stejném serveru, ale je to úplně jiná sada aplikace z databází nebo mikroservisů z databází, kde můžeme všechno otestovat a vyzkoušet, jestli to funguje. Tak dneska si ukážeme, jak nainstalovat Docker a jak vytvořit dva kontejnery, kde jeden bude databáze a jeden bude PHP kontejner, ve kterém poběží WordPress. A výsledkem bude funkční web. Budeme k tomu potřebovat server s Dockerem, image z Docker Hubu a nástroj Docker Compose. Znáte ty z těch, co tady zvedali ruku na to, že používají Docker? Používáte Docker Compose? Výborně. Moc vás nebude, takže se s ním seznámíme. Server s Dockerem bude Debian, použijeme na něm oficiální repozitář s Docker Enginem, budeme instalovat Docker Engine a pak taky nástroj Docker Compose. Docker Engine je ten démon, který běží na serverech, je to, o čem mluvíme, že to je Docker, je to to, co spravuje kontejnery. On se teďka skládá z mnoha vrstev, ale do toho už nebudu zabíhat. Docker Hub je něco jako repozitář aplikací, repozitář imidžů. Tam najdete imidže pro PHP, base imidže s Debianem, s CentOSem, imidže pro Python a hromadu dalších, třeba i imidže připravený z databází. Docker Compose je nástroj, kde popíšete, co vaše služba potřebuje, jakou má databázi, z jakých mikroservisů se skládá, jak tyhle ty části mají být propojený a jakým způsobem se to má tvářit ke vnějšímu světu. Jdeme na to. Já to budu dělat na počítači, u kterého sedím asi po druhý v životě a to samé platí i pro ten operační systém. Takže všechno půjde úplně bez problémů. Terminál. Tohle to je už připravený server na DigitalOcean, nějaká malá instance. Je to úplně čistý Debian, takže do něj musíme nejdříve nainstalovat pár balíčků, které jsou nutné k tomu, abychom přidali repozitář. Už ne, naštěstí.
Protože to byl skript, kde v oficiální dokumentaci bylo napsané, že se má stáhnout skript kurlem a poslat si to rovnou do beše, což není úplně něco, co bychom chtěli na produkčním stroji dělat. Tak, přidáme klíč. Tak, tady ty první dva řádky tam nainstalují ty tooly, pak přidáme klíč pro repozitář, přidáme repozitář a načteme jeho balíčky do indexu. Chybí nováčko. Jo, mě dobrý. Tak. Pak nainstalujeme Docker Engine, Tmux, Vim, Curl. Tmux potřebuji, aby to šlo rychle, protože pak budu na pozadí stahovat nějaký image. Docker Engine, o to jsme si už říkali, a Vim a Curl, ten je jasný. Dobrý. Docker Compose zatím není v repozitáři, takže ho musíme nainstalovat tady tím způsobem. Jenom pro zajímavost, Docker Compose byl na začátku implementovaný v Pythonu, ale později byl přepsán do Go. A v Go je taky napsán celý Docker daemon. Důvod? Pravděpodobně přenositelnost. Učí, že se používá API. Tak ten soubor se samozřejmě stáhne, ale nemá práva ke spuštění, takže mu dáme právo ke spuštění. A stáhneme si dva image, které budeme potřebovat. Okay, super. Wow. Ja. Tak, stáhneme si WordPress. A ten umístíme do adresáře server.wp. Tak, rozbalíme ten archiv s WordPressem a to, co z toho vypadne, přepojmenujeme jako data. Tak. Pak vytvoříme soubor Docker Compose YAMLo. YAMLo. Vím. Tak. A jehož obsahem bude tohle. Ta verze na začátku říká, že použijeme druhou verzi formátu Docker Compose. Použijeme ji úplně stejně, jako bychom použili verzi 1. Jenom to všechno zabalíme do services. První kontejner se jmenuje DB, kde bude databáze, bude to MariaDB 10 a bude tam nastavených pár parametrů na vytvoření databáze a vytvoření přístupu k ní. Druhý kontejner je založený na image, který používáme na roští pro PHP 7 a adresář server.wp.data bude připojen do server.app uvnitř kontejneru. Tenhle kontejner bude propojen s databází linkem na 39. řádku a port 8000 uvnitř kontejneru, kde běží Nginx, tak bude na host serveru, bude nasměrovaný na port 80. Když napíšeme Docker Compose up D, kde D znamená, že se to pustí na pozadí, jako daemon, tak nám to vytvoří oba kontejnery. A ještě pravděpodobně nedoběhlo stahování imageů. Ja.
Takže to chvilku potřeba. Když jsem to včera večer zkoušel, tak to bylo hned hotové. No, než se to stáhne, máte někdo nějakou otázku? Ano? Roští imidž je hodně nafouknutý, je tam spousta toolů uvnitř. Správně, když vyvíjíte nějakou aplikaci, tak byste ten imidž pro ní měli mít co nejmenší. Tady je hodně nástrojů, hodně velký prostředí uvnitř kvůli tomu, aby ten uživatel to mohl používat víc jako virtuální server než Docker. U té databáze ano. A dá se s tím parametrem volume se to dá udělat. Je to lepší. Je to lepší, ale ten, co máme na rošti, už je připravený pro tady ten způsob deploye aplikace. Tam správný postup je, že máte svoji aplikaci, v ní je Dockerfile a v tom Dockerfile je definovaný, jak vytvořit prostředí pro tu aplikaci. Takže ta aplikace na konci je rozdělena třeba do 5 malých imidžů, který nahazujete na server, což tady to všechno se automatizuje přes nějaký build server. O tom si můžeme když tak promluvit někdy příště, ta přednáška je spíš o instalaci Dockeru na server. Kdo? Apache tam není. Apache, je tam Nginx, ale tam by tam neměl být. Tak už to je hotový, takže když tady někde najdu prohlížeč. Já. A IP adresu. Tak, tohle už je funkční WordPress, který běží v kontejnerech. Tady dáme název databáze vp, uživatelské jméno vp, vp heslo, databázový server je db. Jak jsem tam... To byla naruta. Tady jak je slinkovaný ten databázový kontejner s tím aplikačním kontejnerem, tak ten databázový kontejner v aplikačním kontejneru je dostupný pod hostname db uvnitř kontejneru. Tak, dám potvrdit. Všechno proběhlo v pořádku a... WordPress je nainstalovaný. Z čistého serveru během 10 minut jsme udělali web server s funkčním PHP 7 a nastaveným prostředím. Máte ještě někdo nějaký dotaz? Ano? Start jenom nastartuje už existující kontejner. To, když to tam nedáš, tak to začne nabíhat v tom terminálu, že už tě nepustí zpátky, jako neforkne se to na pozadí. Když to killneš, tak přestat. Oni se nastartují sami po tom, co zavoláš app. Oni se nastartují sami. Takže máme hotovo.
Když to máte takhle nastavený, tak je tam potřeba řešit nějakých několik důležitých věcí. Ono nakonec se propracujete k nějakému systému, který to bude řešit za vás, ale určitě si dejte pozor, aby ty obrazy, na kterých ty aplikace běží, byly aktualizované, protože když se objeví nějaká chyba v SSL-ku nebo v něčem čemkoliv jiným, tak je dobrý to mít zaplácnutý uvnitř kontejneru. Samozřejmě je dobrý držet i aktualizovaný ten server, na kterém to běží, tu host mašinu, ale pozor na aktualizace dokru jako takového. Oni ty vývojáři se sice snaží, že to je kompatibilní ty verze mezi sebou, ale ne úplně vždycky to funguje, zvlášť když na to máte napojenou nějakou vlastní aplikaci, jako třeba my máme administraci na Roští, tam když změní verzi, nebo i když my nezměníme verzi API, on Docker jako takový podporuje několik verzí API na jednou, ale i když my zůstáváme u té jedné, tak se tam zanesou nějaký nekompatibility. Docker je vhodný na místa, kde aplikace může růst, takže dřív nebo později se dostanete do stádia, kdy bude aplikace běžet v několika kontejnerech najednou, třeba přes několik serverů. V takovém případě je dobrý tomu přizpůsobit to prostředí, jako statický soubory neukládat na disk, ale do S3 nebo do nějaký podobné služby jako Ecept nebo React. Určitě replikovat databázy a nakonfigurovat si load balancery tak, aby počítali s tím, že třeba pár těch kontejnerů může odpadnout. Replikovat databázy není úplně snadný, takže je dobrý třeba, když už používáte S3, tak se mrknout na Amazon, na AWS, co tam má za databáze a tam se o nějakou replikaci postarají sami. A jediný, co vám dají, je vlastně rozhraní k té databázi a nic dalšího neřešíte. Tak a to je konec, děkuju za pozornost a jestli máte ještě nějakou další otázku, tak můžete se zeptat. Jsou různé možnosti, tak buď vytvořit nějakou master slave replikaci, kdy máš jednu master databázi, kam zapisuješ u toho třeba 3 slavy, ze kterých je možný i číst. A nebo motivace, aby to zvládalo zátěž. A nebo se pak dá použít Percona, Galera, kde se dá nastavit master replikace, ideálně 3 a více serverů, kde už to funguje i tak, že může jeden nód zmizet a ta aplikace to nepozná. Děkuji za upřesnění. Ještě někdo? Tak děkuji.